Krásný den s V1. Vítám vás u Expresu Hradce Králové. Jdeme se podívat, co přinesl první srpnový týden. Ceny za energie raketově rostou. Vedení Hradce Králové proto vytvořilo pro takové případy rezervu, kterou teď poskytne svým organizacím. Jedná se o příspěvek ve výši 20 milionů korun, který chce město dát primárně školským zařízením. V současné době, protože už máme k dispozici vyúčtování a reálné spotřeby, jsme uvolnili 9 milionů pro naše základní školy a mateřské školy na pokrytí růstu cen, především elektrické energie. Město ale apeluje na všechny své organizace, aby se více zaměřili na vlastní úspory. Já bych byla moc ráda, kdyby i oni přišli s konkrétními nápady na šetření s energiema. Máme energetického manažera, který má toto v kompetenci. Finanční podporu Hradec poskytne dohromady 31 školským zařízením. Definitivně ji ale musí schválit zastupitelstvo na konci srpna. Gabriela Mlinka, televize. V1. Královéhradecké krajské asistenční centrum pomoci Ukrajině končí. Svůj provoz v budově na Okrouhlíku uzavře v pondělí 8. srpna. Neznamená to ovšem, že by běženci z válkou sužované Ukrajiny zůstali bezprizorní. Jednotlivé složky jim budou pomoc poskytovat ve svých běžných pracovištích, zejména na Ulrichově náměstí v krajském městě. Centralizovaný prostor přestal být efektivní kvůli nízkému vytížení. Zatímco zpočátku středisko fungující od března odbavilo stovky lidí denně, v posledních týdnech se jedná o přibližně 60 běženců za den. Budova na Okrouhlíku bude nadále poskytovat nouzové přečkání pro uprchlíky bez zajištěného ubytování. Do Hradce Králové se sypou koruny. Město získalo dotace na důležité stavby. Maximální možnou částku, skoro 48 milionů korun, mu potvrdilo Ministerstvo práce a sociálních věcí na odlehčovací službu Honkova. Její stavbu město dokončilo na jaře. Celkové náklady na ní byly přes 136 milionů korun. Ze Státního fondu podpory investic radnice nově získala dotaci na úpravu veřejných prostranství na sídlišti Moravské Předměstí. Tam se práce za celkem 8,6 milionů korun mají rozjet ještě během prázdnin. Už na jaře byla městu poskytnuta dotace z ITI Hradecko-Pardubické aglomerace na obměnu dopravního terminálu u křižovatky Fortna. Z integrovaného regionálního operačního programu chce Hradec čerpat zhruba 22 milionů i na samotnou rekonstrukci této křižovatky. Protesty Královéhradecké radnice proti neudělení dotace od Národní sportovní agentury na výstavbu multifunkčního fotbalového stadionu pokračují. Město, které chtělo získat příspěvek necelých 300 milionů, podalo na agenturu žalobu, kterou se domáhá zrušení dotační výzvy. Argumentuje přitom jejími nedostatky. Hradec Králové chtěl původně do stadionu investovat maximálně 400 milionů korun. Bez dotace a s nezbytným navýšením ceny kvůli vyšším nákladům bude muset do pokladny sáhnout pro 627 milionů korun. Na svém posledním jednání Rada Hradce Králové schválila zhotovitele projektové dokumentace Pajkrovy Flošny. Chátrající bastionová pevnost má dostat novou podobu i účel. Otazník ale visí nad financováním. Jde o jednu z dochovaných částí bývalé pevnosti, která patřila mezi tři předsunuté obranné stavby. Doposud budova chátrala a sloužila jen jako sklad. V téhle chvíli se má za to, že město Hradec Králové poté tu projektovou dokumentaci ve spolupráci s vysokými školami bude realizovat. To znamená Vysoké školy Karlova univerzita, Lékařská fakulta a Univerzita Hradec Králové, které tedy jsou tím gro studentů vysokoškolských ve městě Hradec Králové. Stavbu zatím radnice nemá zahrnutou v rozpočtu a taky otázkou, kdy bude zahájena. Vzniknout by tady mělo výukové centrum. Zařízení, které bude sloužit vysokoškolákům v našem městě. Vysokoškoláků tady máme téměř 10 000 a beru to jako takový malý závdavek města pro jejich aktivity, pro jejich kulturní vyžití. V roce 2012 byly náklady na opravu flošny kolem 35 milionů korun. Nyní už to ale může být i dvojnásobek. A touto reportáží končí Expres Hradce Králové. Díky za vaši pozornost a těším se zase příště.